Newton nahlížel na vesmír, respektive na prostor a čas, jako na něco, co prostě bylo. Netečné, univerzální pódium. Jenže prostor není prázdnou nádobou, do které Bůh libovolně umisťuje věci. Dění na jevišti ovlivňuje podobu toho jeviště a jeviště zase vtiskuje tvar tomu, co se na něm děje. Hmota energie svým působením a pohybem utvářejí prostoročas. Bez nich by nebyl žádný prostor a žádný čas. Tedy také žádný svět. Svět je jeden velký myšlenkový experiment.
Zlodej! Zlodej? Byli jste to? Dneska už si člověk nemůže být vůbec ničím jistý. Pro ohyb světelné